zapsaný. No, protože jsme se tam veselali, když jsme neměli tak. My jsme neohlásili. No, tak. Ale my jsme to vedli v plánu, ale jsme neměli. Je to načítá? Jo, jede. A má rodinu, nebo chodí do práce? Chodí do práce, že? Je to taková zpustěná, je to smyslná. Montáč zabrý. Mestrovský. Ale jak zbrzdil teda. No to jo.